Takže ahoj lidi, já vás vítám u nových dílů z Robloxu. Budu je možná vydávat každý den, ale je to prostě 50/50, protože já jsem stáhl teď Roblox placenou verzi. A jako hraju to po druhý, tak jako já jsem to hrál na počítači, ale na kamarádovo počítači takže a druhý díl bude tak jsme prohráli. No. Jezdícovku. Dělám já. Kdyby to bylo divný, tak to dělám já. Budem natočit nový Minecraft, protože víte, co se mi stalo v našich dílách. V tom se mi stalo, že se mi neuložil svět a vymazal se mi. Se mě docela štvalo, ale bohužel no. Máme jeden kill. No. A tady 1000. 5000 dropper. To si děláte srandu. Víte. To si dělají srandu. A tady to stojí 350 takhle železný jako. Což já... Ale jde to docela rychle. Tak necháme vydělat 1000 a dáme si tam to. Tak bude malinký střih, koupím si tady pár věcí a pak se vám ozvu. Takže jsem tu. Koupil jsem další patro, tady ten generátor další. No, jako
koupil jsem docela toho dost, že tady 150 tisíc, tyhle. Já jsem první koupil to horní patro, aby jsem si pak mohl koupit to za 50 tisíc, to není možný. Za 50 tisíc, tady vydělám si 30 tisíc na další dropper. Pak bude 40 a pak bude všechno 50. 150 tisíc. No a tady okolo nějaký blbosti, no. Bohužel. Zabíjel jsem tady, mám 6 kilů, no to není moc. Ale jako... Ale to docela zaprat. Ale dělal jsem na tom hodinu, protože ty generáty jsou úplně na prd. Jo, mám ještě tady tu králíka. Musím speedovat. Jinak když si dáte třeba Red Bull v jakoukoliv hře, ty vlastně nešpíduje. Red Bull. Já mám Red Bull a dívejte se. Piju. Uvidíte úplně bomba. Kdo chce tady uflavovat Red Bullem? Jdem domů. Až mě pomalý. Já jsem rychlejší. Ne. Hop. Ticho, haha. 36 tisíc. 6 tisíc navíc. Je plaší matek. Teď ještě taky plazím. 45 tisíc. Málo. Ty vole. A kalás by to pojede teď rychlejš. To vůbec nevadí. To pojede hodně rychlejš. Pokud 55. Hruza, jenom první kopit na dropper. Hodně lepší. Jako, oni jsou oba na tady ten vylepšovách. Můj Super Architect. 10 000. Jedna koška, druhá koška, třetí kostka. Jdeme, paťabu.
Těšíte se, když budu hrát s kámošem Dým. Musím to restartovat. Dobrý. 36 000. Pro 1000. 60 000. První se vyděláme na to 50. Spotway. Co 50 000. Jo, a jednu jsem koupil. Tady. Ne. Bude chvilku střech. Bohužel se stala taková malá chybička, tak tenhle díl ukončíme, druhý díl bohužel nebude, protože byl výpadek. Je výpadek proudu. A já bohužel nemůžu no, prostě musím počkat chvilku, až se nahodí a takový, takže pa.